jsme to zapomněli. No, to je dobrá připomínka, ty vole, protože... Bych tam pak s tím netočil s nějakým bevkem, ty víš co. Ale zas do divu budete mít větší rychlost, jo? Větší váhu. Nevím, jestli s tím ta hra počítá. To asi no. Jo. A co taky myslím, že jo. To se za ním budeme takhle ploužit, jo? Tady my vždycky s Jardou letíme, viď? A vždycky na nás někdo spadne z 6 km a sundá nás. Přesně. Tady na té mapě speciálně, ty. Prostě. Asi jednou se nám povedlo jich pár taky dostat, ale jako výjimečně, jo. Většinou nás někdo... Hele, no to až teďko poslední dobou. Poslední dobou, no. Mrak. Jsem v mraku. Proč to děláš? Neuvidím. Já jdu na tě, ale už tady uvidím. Já jsem pod ním, já tady čekuju Martina. Vám se jako nelíbí, make 330 km v hodině, jo? Líbí, to je naprosto standardní rychlost. A teď jak jsem doma zmizel nad tím terénem, to je fakt dobrá. Až moc. Takže už nemám ochranu? Máš, ne, já tě vidím. To bylo na vteřinu, ale bacha, něco letí proti tobě, to je, co tady kouří? Není to ta kobra? To je taky šturm. Ne, to je ta kobra, ne, to je šturm a vaří. Ale někdo by možná mohl vysvětlit, jakože tam mají takový páčky, jako na ty kladíče. Už to asi pochopil, nebo jestli se mu nezastavil motor teda. Nevím, já to by měl černý kouř ještě, chvíli aspoň. Hele, už tam 350. Dobrý. Můžeme si napsat převodní tabulku, protože my to máme v bílých, konečně bych věděl, kolik to je. Ježišmarja, nějakých, dejme tomu... Já mám 230. Já mám 210 teďko. Tak nějakých 210 by to mělo být. No, já si myslím, že letím s Martinem přibližně stejnou rychlostí. Já nemám mobil po ruce, jak bych to vygooglil teda. Jasno, to asi nemusíš. Tak, a jak jsi mohl mít ve 43. roce nebo kolikátek to je mobil v ruce? Tak jo. Je tam jako takhle jako posadili. Víš? A dali mi to. Hele, Martine, v Rusku je možný všechno. Teda Martine, ale čekni si šestku, sice tady někdo svítí, kdo to svítil? No to jsem chtěl zavříkat, já jsem se to svítil. Naše, ale to bude náš, to bude někde poletí od nás. Který to je tlačítko, tady ne, a tady. Hned jsem si svůj omyl uvědomil. Na 6. hodině ho máš, ale myslím si, že to je náš nějaký. A na 6. hodině nic nevidím. Tak máš možná na 7. Jsem to jako já. Jo, vidím, máte daleko docela. Je to daleko, docela, ale jenom bokem čekuji. To nemáš střelce, víš? Tak já si jedno oko dám dozadu a jedno dopředu. A budu to čekovat. Ten je to zbytečně těžký. On se mě trefí většinou prd. Lodě je vždycky nametenej, ty jo. Ten v Petliakovu, to je jiný kabrňák. Pešce. No a v Ukorzníku, to je střelec. Jo, to jo teda. Vtíž politruka. Přesně. Je další Kukuruzník, že jo? Teda Kukuruzník, Šturmovik. Jo? Přede mnou, no, tam letí. To je ten, co vařil předtím. Jo. Zřejmě dobrý kuchař, ty jo. No jo. Hele, pročítal jsem si na Google recenze na ten váš hotel. Jo, to snad ani ne. Hele, vesměs si to jídlo chválej, tak gratuluju. No, tak ono já už toho na ten hotel moc nevařím. Já jsem tam v noci, takže... Co tam vyvádějí mladý, tak to je malinko mimo mě. Ale ty říkáš, že to moc neletí, já tam mám tyjo, víc než normál, tyjo, ale nemůžu tě doletět. Jo. To letí 370 teď. A to mě to neletí teda takhle rychle, tomu bych musel přidat. Když no, tam mám... A ty se divíš, proč já s tím stíhám? No já se nedivím, no tak hlavně tak, tohle se nedivím ničemu. Ale něco padá ze zhora, něco padá na šturmovik ze zhora. Na 6. hodině. Ajo, bacha, Martine, bacha. Bevko.
To bezko. Jo. Tak já to asi odhodím. No počkej, já to budu čekovat, třeba se už nevrátí. Šel nahoru nebo jak? Šel nahoru. Pořád ho vidím. Jo, vidím ho. Jestli je teďko přede mnou. Jo. Pojď. Já taky jít s těma bombama, ty. No já nevím, ty jo, taky mám ještě furt bomby. Hele, zase padá dolů, bude, nebo nebude. Vypadá, že bude padat asi na mě tentokrát spíš, možná. Nepadá, je furt před váma. A ho vidím, já ho mám dál. Teď padá, hele. Jo, jde dolů. Tohle bude na toho předního půjde, člověče. Když tak koukejte okolo, jestli tady nejsou další. Já na šestku nevidím, ale jako zatím vaše šestka je čistá, to je jako... Ten ale padá na to druhého šlubovika. No, ten nebo ze dostanou. Jo, já vás mám před sebou, no. No, teď jsem kouk do strany a samozřejmě jsem to ztratil všechno. Směřuje k té řece. Nechte si vejšku, ona až ho smahne, nebo proletí jednou, tak bude podle mě zase nahoru. Tamhle je další nám, na 11. hodině padá... Jo, vidím, padá dolů. Jo, to bezko teďko vám vyjelo před váma napravo, lehce na jedné hodině. Jo. O něco níž. Vidím. Šel z lopingu a jde zase dolů, to vypadá. Střílí. Něco po něčem střílí, ale jo, a něco tady... Ten šturm. Dal ho. Já jde zpátky nahoru. Jak jsem říkal, teď budete na ně krásně toho rozlítlí. No, já jsem ztratil, co? Jde nahoru, vlevo. Já ho mám, já byl jsem za ním a mám 79. A zase padá dolů, tedy na toho šturma. A o něco dál, tam ještě další kontakt. Jo. Taky slítává dolů. To tak, já jsem se teď úplně ztratil, člověče. Já jsem se na tou řekou, ale je tady střelba. Je to u té řeky, no. Všechno. To pevko zase vyplavává, se mi zdá. Střelba u země byla. Další střelba. Jo, pere to do toho šturma, co to jde. Já jsem totiž asi hodně vysoko. Jo, to je dost možný. Já ho mám furt před sebou, si myslím. Jo, vypadá to. A další budou prostě u země, no. Člověče, nechce se mi tady, protože nevím, kde je Aleš. Já jsem u řeky. Já jsem vysoko. Já už tady vidím ty tanky. Jo, no, hele, jedno... No, jsme nad nima. Jedno befo je tady asi u země. Jo, tady něco střílí. Já odhodím ty bomby hlavně v první řadě. Jo, vidím tanky, dobrý, tak já jdu. Jo, tady je MiG. Hele, minimálně to bevko jedno tady určitě a bude... Jo, já jsem to neodhodil, já jsem si splil zase tlačítka. Já jsem bačkal mapu místo toho, místo těch bomb. Tady nejsou jenom tanky, jo. Tady jsou i jako nějaké... Ano, nějaké vozidlo tam bylo. Já jsem tady tak krásně padal, já bačkám mapu. To jsi ty za mnou. Nejspíš ne. Někoho mám na šestý. Já odhozí, jiná otázka, jestli něco z toho bude. Jardo, máš tam bevko. Já ho vidím. Toč. Točím. Jde rovně. Šel nahoru. A on dokud si pomoct. Já odhazuju ty bomby. A střelba. Tady mám šturbovík, to jsi ty? Jo. Dobrý, tak já si těsně vedle tebe, to před náma je... Před náma je lavočka. A ten bev, to bevko je přední. Jo, úplně vepředu bevko. Nic, já jdu se zpátky těm pozemákům, no. Tak omluvám se, jestli někoho srazím. Ten střílí.
dostává. No a to, že tady máme banky, to za Bevkem. Bacha, Bevko, někom jde, bacha, já do tebe čili, bacha. Točím, breakuju. Dostal jsi to? Ne, dobrý, nevím, já jsem ho neviděl, ale... Jdu do esíčka. Nemám ho za sebou, dobrý. Mě trefil flak. A letíš. Zatím jo. Bacha, za mnou souboj, nevím, který jsi ty, Aleši. Střílí, někdo střílí? Jo, já jsem ho trefil, to je to Bevko, jdu po něm, Bevko. Dívím se, že ten flak ještě nikdo neto, nevyřídil. Ty vole, že se mi teď tady někdo připlet. To jsem nebyl já. Teď jsem ho spražil pořádně, já myslím, že to má za sebou. Nemá ještě člověče. Ale. Tak flak jsem zničil. Já už ty bomby nemám, tyjo. Já myslím, že už jde. Ještě to ne, nevybral. Ty vole, já taky ne. Tyjo, tak tohle bylo a těsný, já jsem byl lítěm a věcem a tady. Já to viděl, ty vole, a ty jsi vyletěl z lesa, normálně. Jo, z lesa. 40 koukaj z lesa. Já nemám žádnou. Ze zhora Bevko padá. Vidím. Na mě. Já nemám teda už čem střílet. Ty po něm střílíš teďka? Ne. Tak to je někdo jiný. Ty po mě střílel, ty vajíčko, šturmový kole. Ty já musím domů, protože nemám vůbec nic. Oši, čekujte si šestky. Acha, myslím, co to je tohle, Bevko tady letí. Já zkusím aspoň to vyplašit, protože on neví, že nemám munici. Jo, už někdo trefil. Kdo to mohl být? jo. Hele, je tu další... Ne, to je šturmovik. Já to balím. No to já taky, protože nemám čím. Hele, tak po mně tenhle let šel dvakrát šturmovik, jednou Bevko. A druhý Bevko jsem pak sestřelil. Já nechápu, že jako šturmovik dokáže vystřelit po šturmoviku. To prostě nepochopím. No tak to je ono. Teď je to úplně ale stejné. Tak ono je to asi daný serverem, no. Jaký máš kurz, Martine? 240. Jo, dobrý, tak to na tvý čtvrtý jsem já. Tam já nic nevidím, já tam mám všude ty pláty s těma VR23. Martin, kde? Teda Martin, ty vole, Aleš. Já si myslím, že jsem před váma asi, já jsem už teď na hranicích se Sovětským svazem. Jo, to mi tež, my jsme 1326 numerika 5. Jo, tak to tě asi vidím. Tak člověče, tak asi rvačka skončila. No už tam nic nezbylo na nás už. Dá se, že ne. Něco letí za náma teda, ale... Já si myslím, že sami šturmovíky tam já vidím. Já si taky myslím, no. Šturmovíky a Rusy. Ještě bychom si to mohli pustit nějakou tu sovětskou jako pís vítězili v bitvě. Vstavaj, strada agrobna já, vstavaj na svěrný boj. Dobrý je. Pamatuješ, to byla ta no tak, velká lovecká válka, ten seriál. Jo, to jsem měl rád, ty. Jo, jaký jsem čuměl. Vždycky jsem se na to těšil, když to budou dávat televizi, ty, vždycky kam budu dávat. To je asi jak rozhovor pro pamětníky, ty. Hele, ale si tím jako něco vezli. Víš se, ale já tě ztratil úplně, kde seš? Já jsi taky přetný. Tady, dobrý. No ještě můžeme Kamadí, Gero Čapájev, že jo? No tak jasně. Pokáli. Hrát světáli, já plodě i krůžně. To znám dokonce i v český verzi. Já taky, ale já poslouhám v český verzi. My jsme na chmelu jsme jednou napsali.
doslovná, to znamená rozkvétaly jabloně a hrušně a nad vodou plno plulo mlh. Ačkoliv tam bylo dosti krušně, Kaťuša na břeh provedla šplh. Šestá hodina. Martin, break. A jo. Dík. No a to je Rus. Ty vole, není. To je Bevko. No, mám tak ho tady. Ještě nemám čím střílet, ale tak počkej, tak ho vyplašíme aspoň. Už po něm střílí někdo. Martin. Ne. To bylo se dálko, takový bubu. Tam stačí, aby tam proletěl. No je nahoře a řekl mi, že se mu to líbilo a bude to zkoušet znovu. Že se to líbilo. Hele, Gelenček není už tak daleko. Já k němu budu mírně stoupat. Já zprava trošku ho nastoupám. Ale on tam jako podle mě tak bude chvíli viset, protože neví, co má dělat. Přece jenom nechce se dostat do manévrovýho boje se šturmovým, s Hurricanem. Že jakmile bude muset točit s Hurricanem, tak já si akorát naletím. No, ale myslím si, že challenge jako splněná, ty je pozornil, jo. Samozřejmě, to bylo pěkný, chválím. To jako, nebylo to v obráceně, proč jsi mi neřekl, že dám něco. Jenom jestli je to Bevko, ty vole, jestli to fakt. Je to starý výtka. Už točí pravou, čověče.